V Zenklově ulici pokračují rozsáhlé opravy. Ty jsou rozděleny do tří etap. Tou první je rekonstrukce mostu přes Rokytku, která byla zahájena na podzim loňského roku. Nyní tam probíhá kompletní sanace, což je otevření oblouků a jejich sanace. Dále zde byly vymístěny inženýrské sítě, které jsou nyní na speciální lávce. Ty potom budeme vracet do mostu. Dále bude zde nová tramvajová trať a nové povrchy. Podle technické správy komunikací by most mohl být zprovozněn pro tramvajovou trať na začátku září. Finální práce na chodnících by se ale měly protáhnout ještě o několik dní. Vím, že to přináší pro občany, pro dopravu velké problémy. Na druhou stranu ta ulice bude úplně nová, bude léta zase sloužit občanům a myslím si, že nakonec budeme vnímáni jako ti, kteří nakonec udělali dobře, že do toho šli. Přestože od začátku jsme věděli, že to bude velký nápor na fungování té městské části. Páteřní komunikace mezi jižní a severní částí Prahy 8 by měla být také tiší. K tomuto účelu byla zrekonstruována i tramvajová trať. Zmizely třeba úseky, ve kterých tramvaje musely zpomalovat a hotové jsou i betonové desky s živičným krytem. To nám přineslo to, že jsme mohli alespoň pro rezidenty a pro autobus městské hromadné dopravy sem vrátit jednosměrně provoz. To znamená, že už nemusí jezdit po objízdných trasách. Dále jsou zde položeny finální povrchy, což je kamenná mozaika, která je kladena do vzoru. V průběhu léta uzavře technická správa komunikací také křižovatku na Elsnicově náměstí. Celková dopravní omezení v Zenklově ulici potrvají až do konce září. Kristýna Svobodová, Televize Praha.